Já vás zkusím začát, to nějak vázat, pak si dáme pauzu a hladně kouky, tak já vás zkusím, někoho budu potřebovat u kompu. A klidně to posuň, já budu mluvit o dvou technologiích, první se jmenuje Samo a vlastně já budu pokusit se vysvětlit, že to, co jste ještě jako slyšeli, je super, když si děláte něco malého, něco, nechci říkám úplně pro sebe, ale kde to třeba, to není takto přihlášení třeba toho jádra, máte tam přihlášení uživatel možná někde v nějakém redakčním systému, možná bych řekl ani pro ten redakční systém to nemáte dělat. Pokusím se vám vysvětlit, že vlastně to přihlášení, ověřování se vůbec nechcete implementovat, že se na to máte vykašlat a máte to udělat úplně jinak, pokud máte cokoliv většího. Jedna z těch technologií, které to řeší, je spousta, já budu mluvit jenom o dvou z nich. První z nich se jmenuje Samo. Tady máte, co to znamená ve skutečnosti, což je úplně nedůležitý, takže můžeme dál. V zásadě Samo je nějaký open source datový protokol, nebo open data protokol, který je založený na XAMLku, je neskutečně složitý. Ta dokumentace, jeho definice je hrozitánsky dlouhá, to je něco na mě pořádně jakoby. Pokud se tím vyloženě nechcete živit a založit si startup, který je kolem toho, tak to podle mě vás ani tohle se nezajímá. Dokonce vás nezajímá ani ta část, že ten protokol je dělaný na to, že nefunguje třeba jenom po webu, nebo nefunguje jenom tím standardním způsobem přes nějaký HTTP přesměrování formulářů, ale umí fungovat přes nějaký souprozraní a přes něco všechno definuje. Rozděluje to, jak se ten člověk přihlašuje od toho, že taky to teče protokol, přes toho, jaký je nějaký roli, nebo kde si něco vyžaduje. Je dneska ještě složitý, ale znovu říkám, nenechte se tím zastrašit, protože to, co byste s tím teoreticky chtěli dělat vy, to znamená, že byste nechtěli řešit nutně databázy všech uživatel a nechtěli byste řešit přihlášení, tak tohle se vůbec nemusíte vědět. Chtěl jsem říct dál, ale úplně tam zmizel člověk. Důležitý pro tu představu je, že ten protokol nebo ta abstrakce popisuje nějaký dvě nebo tři entity, ale dvě důležitý entity. Jedna z nich je nějaká služba, která si pamatuje uživatele, ví, jak ty uživatele přihlásit, možná jsou nějaký username, ale vás to vlastně zajímá malinka to. A druhá služba, což je tak, kde jsou nějaký ty zdroje, ke kterým ty uživatelé přistupují. Může to být třeba e-mail, tak si rozdělíte, že budete mít něco, co ověřuje, že kdo ty uživatelé jsou, a stranou budete mít nějaký e-mail, budete mít nějakou wiki stránku, budete mít, konec konců můžete mít e-shop, můžete si tady představit nějakou alzu a vy to nebudete chtít se tam vždycky jakoby přihlašovat přes to jejich rozhraní, ale náhodou, myslím, že to alza nedělá, ale náhodou byste si řekli, dobře, můžu tyhle si věci oddělit. Jedno je ten e-shop a druhý je vlastně ta databáze těch uživatel. A třetí role, která je tady nevyřešená, jste vlastně vy, je ten váš browser, je ten aktér, který se na jedné straně snaží. Já jsem celou dobu budu mluvit jenom o té autentifikaci, to znamená, nebudu řešit nějaký doma k čemu práva, ale budu jenom mluvit o tom, že se pozná, kde jaký uživatel a něčím se prokáže. To se řeší tady, já myslím, že to asi nemusím o tom klidně, jestli můžu. K těmu se snažím dostat a já možná jdu tady s těma nákresama, je to by moc rychle, ale pro tu představu, jak to funguje, a znovu, kdyby se to kdekoliv chtěli dělat, tak je to vlastně hrozně jednoduchý, když to prostě zjistíte. Zásadní je, že vy jste uživatel, váš prohlížeč je tady někdo vprostřed a rozhodnete se, tady tohleto schéma, které nám to předvysvětlil, ta servisa, ke který se snaží někdo přistupovat, je v tuhle chvíli e-mail, skoro od Google, protože to podporuje. A ta databáze těch uživatelů může být třeba univerzita, jestli někdo žádný školem, to je vaše firma. A představte si, že máte nějaký Google Apps, kde lidi tam mají e-maily, ale nechcete, aby si každýho nového zaměstnance z toho zadávali tady někde na Google, aby si tam generoval nějaký heslo a udělal, když ho vyhodíte, aby se ho zase znova mazali, protože takovéhle služeb máte asi spousta, tak
zrovna v tuhle chvíli budete mít tady nějakou jakoby toho identity provider, to je ten IDP, co tam byla v tom předchozím slajdu, tak budete mít jenom jednu databázi uživatel a tady máte k tomu se s ním přistoupit. Ten, to flow toho přihlášení je někde tady je. Já mám ještě poznámku, že jedna důležitá výhoda toho je, že ten uživatel, když už je přihlášený v té firmě jednou, tak to heslo nemusí dávat znova tomu Google nebo 50 různý další výstupy. Tak, jo, přesně. Jo, děkuju za poznámku. A kde se to teda drží, když je přihlášený? V té firmě, o tom Fialovým. Se přihlášením jednou. Ráno, když přijdu do práce, tak se přihlásím. Ono se to tam, já to vlastně ještě trošičku, ono se to tam může držet dvakrát. Co když tohle se to řeší, jsem byl přihlášený? Tohle se to řeší, přihlášení, ověření té identity, jak Jirka správně řekl, je to identifikace, ale je to autentifikace toho uživatele. To samotná ta sešna, tohle to neřeší. Ono v praxi, a dost, já bych to tady začal popisovat, možná bychom se k tomu dostali, ale řeknu to předem, v praxi ta sešna typicky žije na obou místech. Ono to vypadá tak, že ten člověk se chce podívat na svůj mail a když ten Google ví, že je přihlášený, tak ho tam rovnou pustí. Když vidí, že není přihlášený ten člověk, že ho nezná, že neví, kdo to je, tak jediný, co vlastně ten Google v tu chvíli udělá, nebo ten e-mail, nebo ať to je to jednoznačný, ten e-mail, co udělá, že přesměruje toho uživatele, ten jeho browser, přesměruje na nějakou definovanou službu, je to prostě jiná doména, jenom v URL řekne, hele, tady se někdo snažil ke mně přihlásit. To je nějaký base 64-kovaný zase k simulu toho škodí, ale to vás nezajímá, prostě přesměruje ho sem. Tahle ta služba většinou se pokusí toho člověka ověřit, jakýmkoliv způsobem, může to být jméno heslo, může to být otisk prstu, sídnice, co já vím, taky, tady no, to je všechno. A tahle ta služba nějakým nedefinovaným způsobem zjistí, že to je opravdu ten uživatel, který, nebo zjistí, co to je za uživatele, přihlásí ho, a přesně do jeden profil, že zase tam zpátky na nějakou, na nějaký definovaný endpoint, na nějakou vlastně URL sem. A to je celý, nebudu u tebe, když se bavíme o těch sešnách, jak to v praxi vlastně funguje, je tak, že ten člověk přijde sem, je přihlášený a pokračuje dál, všechny další kroky se přeskakujou. Pokud ono ho to pustí, až jsem do bodu 4, ale on před chvílí se přihlašoval ne kvůli mailu, ale kvůli třeba té registránce nebo kvůli nějaké zprávě projektu, tak vlastně tady mi se to dává pojemu zase snažila tady a vlastně přeskočí se ten bod 5 a zase o to přesměruje. Jo? Takže tohle, co neřeší tu sešnu, neřeší to tu čas, kde máte proti jaký doma je něco uložení, typicky to většinou těch implementací bývá do obou, ale řeší to jenom ověření toho uživatele. Tam byla ta otázka, třeba jo, ještě začínám za dobře, protože se zhlásil dřív. Pojďte. Jo, super. Mě zajímá, jak vlastně ten Google ví, na kterou URL si vyžádá. Je to definovaný. Je to definovaný. Podle mě ještě Google, a přesně se to správně pamatuju, tak se tam definuje jako správce té domény. Může definovat, na kterou URL, který je ten můj IDP. A tam přesměrovává ty lidi, kteří přistupují na tu doménu. Takže když si, jestli si správně pamatuju, tak na Google ta URL, on, když ty se tam přihlašuješ, tak ví, pro kterou společnost se tam přihlašuješ. Takže je to nějaký ten mail google.com, lomeno hosted, lomeno a typicky jméno tvojí firmy. A on pro každou tu doménu, pro každou tu společnost, organizaci, on ví, který je ten jeho provider té identity. Ještě je druhá možnost, buď to tam přijdeš přímo na tu doménu, odkud Google ví, že tě má přihlásit do tvojí firmy, anebo můžeš přijít přímo na Google a když se odhlásíte z Google, tak si můžete všimnout, že Google se vás napřed zeptá na jméno a potom na další stránce na heslo. Tak v tomhle případě se vás zeptá na jméno, zjistí, že to uživatelské jméno máš u firmy, tak tě přesměruje na ten samou. Jo, tohle se vlastně pro pořádek, jak funguje jakoby Google, není to, pokud se nemailem definovaný v tom samotným, je to o tom, že když vy děláte, vlastně definujete, který děláte, třeba děláme tuhletu část, v velké části toho service providera, tak my víme, že se nám tam ty lidi hlásí e-mailem a pak zadávají heslo a my z toho e-mailu z té domény poznáme, jestli pro ty lidi máme nadefinovaný, že mají nějakou identitu, na kterou je přesměrujeme, když ne, tak se třeba zeptáme na heslo, protože víme, že nic takovéhle nepoužívají a máme jenom heslo a login. Zde se budu jenom tamhle, jestli jsi chtěl? Já jsem nechal zeptat, jak se to tam předává technicky těch semelka.
jak se předávají, jsou to přesměrování. Jsou to jednoduchý ten samozrovna. Tohle je přesměrování jenom getu, to znamená, že se přihlásím a ono mě to prostě přesměruje. Mám tady definovanou, kam se to má přihlásit, tu doménu nebo cestu, a tam se to jmenuje nějak auth request, rovná se, a tady v getu se prostě přesměrují tyhle si údaje, kam ten člověk se snaží přistoupit, bla, bla, bla. To v getu je 66, to tam je zakladovaná. Takže šipka jako vede, takže tohle je prostě přesměrování a to prostě přesměrovává ten browser getu. Takže on si ten browser sem šáhne a tohle se mu vrátí prostě přesměrování na nějakou adresu, na tuhle adresu, a v getu je uvedený, kam ten člověk chtěl. Tohle to naspátek, ten summer, to jsou nějaký různý verze, může vás to zajímat jakoby mý, ale tak, jak je to definovaný, a ne podle mě úplně oni to přesně dodržou, je, že tohle, co by mělo vrátit v tuhle chvíli, že tady oběří, a mělo by to vrátit nějaký XML form, který má jako action nastavený sem, a ty bys tam prostě na něco kliknul a tam v nějakém green fieldu je tady nastavený zase nějaký zakodovaný symbolko, který tě pošle sem. To jsem se právě bál, že jste pomohli správně. Tak jsme jako zakodovaný, že jsme na to tam věřili. Tímhle tím směrem, ono jako ten token, nebo ta samočást, kterou se to prostě, to část protokolu, jak je jakoby definovaný, tak je to jako symbolko a předává se jako za nějaký tady 64-kovaný typicky. Je docela velký, asi byste ho, jako pro dobrou se tohle neznamená, když jakoby se na to člověk kouká z pohledu toho vývojáře, tak mi to přijde jako hnusný, ono je to prostě pár kilo, tak je to jako fout, ale jako hnusný. Ono, nechci, jako, nevím, že to tak je, každopádně jak to působí, tak ty lidi, kteří to jakoby navrhovali, ono mě neměli daleko jako v Javě. Takže ty fieldy v tom symbolku se jmenují dlouhatánsky, ty hodnoty jsou nějaký dvojtečkou oddělený, nějaký identifikátor, složitý, je to jako, je to vlastně jako trošku hnusný. Ale to pokud jakoby, co byste si hodně nakonec toho měli odníst, je to jenom, jak to jakoby základu funguje, že už to za vás někdo vyřešil. Sice existují nějaký další, možná hezčí, ošklivější řešení, ale tohle to je, nebudu říkat třeba to nej, častěji používaný, ale je to jako jedno z těch zásadů, co by podle mě člověk jenom měl mít takovouhle představu, jak to funguje, až to jedno bude potřebovat a bude mít prostě nějaký zákazníky, co je společnost, kde dělá nějaký, přesně by se někomu dělali nějaký intranety a oni by tam měli nějakou tuhle tu část mít hotovou, že mají prostě ty svoje uživatelé někde a vy to potřebujete přijímat, tak jenom mít tu představu, kdy to lítá a klidně Petře povídej. No a ještě existuje OAuth, která dělá v podstatě to samý, jenom je mnohem hezčí. Problém je, že se toho chytli lidi z těch korporací a chtěli tam prostě dodělat všechno, co umí ten samo. A tak vznikl OAuth 2, který je taky hnusný. To vypadá podobně jako OpenID. Liší se to nějak, nebo je to taky konkurence? Já bych tě klidně, že možná odpovím, Petr, protože to upřímně nevím, protože mi už pak se to... OpenID ten... dělá to samý, ale to, to zase nevím. Je to jakoby... Taky máš čumy. Která strana tady musí rozumět samou? Obě? Zelená i fialová? Obě. Já se k tomu jakoby dostanu, co musíte tady udělat, pokud se typicky podle mě jste častěji v této situaci. Možná, že třeba je to jenom moje zkušenost, ale častěji jste v té situaci, že píšete nějakou službu a podle mě to by mohla být i vaše primární motivace a nechcete se zabývat s tím, že budete tam někde spravovat uživatele a radši to necháte udělat někoho za vás. Tady když jste v této situaci, tak to hlavní místo, co řešíte tady, že to přijímáte a musíte zjistit, že to ten uživatel je. Je to vyřešený na to knihovny, pak mám na konci nějaký odkazy. Tahle se tomu musí rozumět nejvíc, protože tady dostane, přišel uživatel Petr 12 a vy mu musíte uvěřit. A to je jenom to, že tam je prostě nějaká knihovna, která uvěří, že ty podpisy prostě sedějí a vy si řeknete, dobře, já jsem nastavený, abych věřil tomuhle ID provideru, ten se správně podepsal a tvrdí, že to je tohle uživatel, tak v tu chvíli já mu uvěřím a tady mu vytvořím tu sessionu a jedu prostě dál. Podle návodného vědí jen. No, dál? Někdo? Ne. Tam ještě? Chtěl se zeptat, jestli existuje nějaký software pro ten IDP Pythonu? Určitě jsou knihovny, které tohle co řešejí. Já tam na konci odkazy, jak na nějakou trošku lowendovější knihovnu, která řeší obě dvě ty strany.
a tak na nějakou uprostřed a na to nějakou jenom junglovou, která třeba řeší typicky tuhle součást. Klidně to můžu vlastně říct tady, já si nepamatuju přímě, že se to jmenuje Django Samo 2. To má jako úplně triviální název, třeba tak. A v momentě, kdy to vlastně chcete tohle se podporovat, tak je to hrozně jednoduchý, protože v tomhle co místě je to jednoduchý. Vy jenom zjistíte, že ten uživatel není přihlášený a uděláte nějaký redirect. A úplně na to vlastně kašlete. V tomhle co místě, a tak Kniovna to umí, jenom že tam prostě myslím nějakým tutorialem, nebo čemu na to dělat. V tomhle co místě je to složitější a vlastně vy si tady u tohohle, protože ten identity provider se vždycky jak jinak konfiguruje, tak vy si nastavíte, až se ten člověk přihlásí, tak mě přesměruji na moje pěkná domena CZ, domeno samo 2 třeba. A tady vy jediný, co uděláte, že tu svoji, že tu knihovnu existující v těch udolosti v tom žanku, řeknete, že samo 2 lomeno jde inkludovat tuhle svou knihovnu. A to je vlastně celý. A ta knihovna se vám postará o to, že cokoliv přijde na nějakou cestu v tom vašem projektu, tak ona očekává, že to je prostě nějaký ten samopožadavek, ona ho rozkoduje, ověří, najde, že ten uživatel existuje v té databázi, nastaví takovýto Django Contrib Auth Login, nebo jak se to jmenuje, nebo Authorize, myslím, zavolá to a vlastně od toho člověka přihlásí. Takže ta knihovna, která třeba řeší tohleto, existuje určitě pro Django, pravděpodobně existuje pro Flask, protože to jakoby se nevážně používá, divil bych se, kdyby neexistovala, kdyby se nepoužívala. A pak existuje low-endovější, kdybyste si to chtěli napsat sami, protože máte důvod, buď to neumí nikdo pro váš prostě ve framework, nebo si to potřebujete mít někdo projet nějakou šinénou servisu, takže si můžete napsat sami. Jako, tak ten samo 2 protokol je vlastně hrozně starý, já jako by nechci kecat, ale minimálně 10 let, ten samo je určitě 10 let starý, nějaký 2002, no je ten samo 2, co se používá jako ta aktualizovanější verze, tak je to až jako překvapivě fakt jako hodně starý. Možná je to tak hnusný a těch XML-ka, protože to je prostě takový, jo? Protože to v té době se třeba takhle hnusně dělalo, ale jako není to nějaký úplně jakoby poslední výstřel, jako přihlásit se prostě Facebookem a nic dalek a tohle, prostě je to fakt jako, je to fakt jako starší, ta věc, je to fakt old school, a z nějakého důvodu se to třeba, já nevím, možná je to vnímám jenom já subjektivně, já mám pocit, že to dostalo nějaký momentum a jako používá se to víc, než jako by dřív, nebo je na to nějaký tady důraz. Tak. Když se jako by, podle mě, jako kdybyste si, jestli mi úplně zapomenu, co řeknu od teďka dál, tak jenom jako by si držet v hlavě to, že to funguje takhle, protože já jsem to používal jako klient a někam jsem se přihlašoval a teďka jsem tam zadal, já jsem se přihlásil na nějakou doménu, ale jenom tam vidím prostě, jak tam běží nějaký ty redirekty, skončil jsem prostě někde. On si říkal, jo, tak já vlastně se přihlašuju tady přes někoho jiného, tak jsem to tam zadal a zase jsem koukal, jak tam lítají ty redirekty a skončil jsem zase tady. Tak jsem jako nevěděl, co se děje. Pokud si jediný člověk odnese z toho, že to se to přesměrovává v tomhle svém pořadí a takhle nějak se to předává, to podle mě úplně stačí, protože až to budete řešit, kdyby se to musel implementovat, tak třeba ten diagram je teďka asi taky rychle, nebo ty implementace. Můžu poprosit dál. Trošku se chcete dostat jenom k tomu, proč byste to vlastně vůbec chtěli dělat. Prvně, jakoby samozřejmě prostě oddělit tu vaši službu od toho přihlášení, protože dá se předpokládat, že třeba těch služeb budete psát víc a ty přihlašování nechcete, sice to Django to dělá, jednoduše přeužíváte nějaký knihovny, ale můžete mít rozumný důvod tyhle si věci oddělit. Můžete mít rozumný důvod mít ty uživatele stranou. Já když si pamatuju třeba jenom v centru, kde jsem dělal hotově jedna firma, před lety by třeba člověk očekával, že ty uživatelé jsou tam třeba aspoň jenom jednou, tam to každý se to tam prostě matlalo někde jinde a různě se to vyměňovalo v oddělení prostě ta fáze těch uživatelů od těch služeb, protože se je to určitě dobrý nápad, jak z toho pohledu toho designu, tak vlastně z těch praktických důvodů. Na co se to na webu často používá, je single sign-on, prostě se na jednom, přesně ráno se přihlásím, přijdu do Red Hatu nebo do jakýkoliv firmy, kde dělám, ráno se přihlásím a pak, protože určitě používám miliony nebo desítky služeb, tak už nemusím všude furt vyplňovat hesla, nemůžu o tom, že bych se musel pamatovat, nebo používají něco na to. Další věc je bezpečnost, dá se předpokládat, i když to nemusí být nutně vždycky právný předpoklad, ale že pokud to přihlášení máte napsané jednou, máte speciální službu, která řeší jenom ověření ty identity, tak asi tu bezpečnost může mít pravděpodobně vyřešenou trošičku líp. Někdy si to v každé službě budete řešit znova. Služba, která bude prostě řešit někde nějaký obrázky a vykynovat, najednou tam má řešit nějaký přihlášení, tak to vyřeší asi úplně nejjednodušejíc, jak se to má prostě dělat.
a ta bezpečnost asi nebude tak utopená, nebo tak o něco líp udělaná, protože v tom IDPčku. Poslední důvod, třeba by se jako našli další poslední důvod, co já tady mám napsané, je praktický z toho pohledu toho administrátora, že vy máte ty uživatele na jednom místě, někoho vyhodíte, jednou ho smažete, nestává se vám takový to, že byste někde skončili a najednou se zjistili po měsíci, po půl roce, že ještě do některých okrajových systémů se dostanete, protože vlastně na to nikdo nesáhne. No a to asi odvolává na tu bezpečnost stejně z té praxe, jako když někam přijdete. Já se odvolávám na to, jak to funguje ve firmách, ale podle mě ten problém může být jako obecnější. Ale když někam přijdete a zjistíte, že vám dali přístup sem a sem, pak potřebujete večer udělat, zjistíte, že sem se zase znova nedostanete, protože vám ještě nikdo nedal přístup do dalšího systému, tak jako praktičnost je v tomhle co podle mě jako velikánská. Tak je dál. Tady jenom v rychlosti jsou odkazy na ty tři knihy, o čem jsem mluvil. Ta, co určitě asi existuje víc, Gripan je ta, co jsem říkal, nejlowendovější, co to jakoby řeší, že to můžete být i v pozici toho providera, to tý identity, tý služby, je tahleta, používá to nějaký XML sec programu, má to nějakou závislost na nějaký binárce, kde pověřuje ty podpisy, je nejlowendovější, když si s tím opravdu chcete vyhrát. Trošičku, kdybyste asi psali backend pro nějaký váš webový framework, tak stačí trošičku něco, co funguje už jakoby nad tím, kde se nemusíte všem zabývat. A proto Django je konkrétně tahle knihovna, kde opravdu jenom v URL spy nastavíte, že to vlastně má lítat tamhle. A je to, nastavíte pár nastavení URL a je to podle mě o to víc. Dál, klidně, jestli můžem. No. Tady mám skoro do takový druhý technologie, která se s tím zdánlivě jakoby překrývá, ale podle mě jenom jakoby částečně jeho respektive se to používá trošku jinak. Jmenuje se to JSON Web Token, je to mnohem modernější věc, jakože z toho slyšet nejsou to nějaký samokasnostní, je to prostě JSON, což samo o sobě, tak je to se člověku už nejako líbí. Důležitý je, že zatímco to předchozí se typicky, ten SANO se typicky používá k tomu, abyste nemuseli spravovat ty ověření uživatelského jména a hesla, ať už to znamená prostě pro vás cokoliv. Tohle, co se častěji používá na ty sessiony. Používáte se to na to, že máte napsanou aplikaci, takže máte nějaký ten frontend, třeba, že máte tam nějaký backend, ono to je tlustý frontend, nějaký backend, ono to spolu komunikuje, potřebuje to mít nějakou session, co používá prostě tam a zpátek. V zásadě ještě vlastně, jestli Jakub mluvil o těch Django signed cookies, což vlastně znamenalo to, že ten server si nikde tu session neukládá, pošle to celý v cookie tomu uživateli a nějak si ji podepíše, takže tomu věří, tohle se vypadá vlastně hrozně podobně. Je to definovaný formát, kde jsou nějaký metadata o tom uživateli, ta jakoby sessiona, je to nějak podepsaný, jsou na to knihovny a ten formát je jakoby jasně daný, jak se to předává. Takže pokud byste chtěli dělat něco, že spolu komunikují nějaký dvě aplikace, ať už je to frontend s backendem jenom, nebo nějaký dvě mezi sebou, asi by to byla volba tohle, co je to spíš jako to nahrazuje tu sessionu, než neřeší to vůbec nějaký, jak přihlásit toho uživatele nebo tak, ale co si, když je ten přihlásit uživatel ověřený, tak jak si mezi sebou vyměňujete, že ten člověk je ověřený. Klidně dál. A zkusím zrychlit. V zásadě to, co ten token, tam mám nějaký screenshot, co to obsahuje, nějaký jednoduchý header, má to nějaký ten pillow, to znamená, co to vlastně držíte v té sešně, nebo co o tom uživateli víte, ať už je to IDčko, můžete říct, kdy ten token vyprší, můžete říct, kdo ho vydal, nebo komu je určený, a jakýkoliv vlastně metadata vás napadnou. Některý z těch klíčů jsou trošičku standardizovanější, takže ty knihovny počítají s tím, že když je tam X, tak je to nějaký timestamp, kdy to vyprší, tak to můžete ověřit, ale prakticky se o tom můžete nalejt, co chcete. Další je podpis, který podporuje to buď symetrický nebo asymetrický klíče, takže buď všichni sdílíte jedno tajemství a všichni si to mezi sebou podepisujete a dáváte stejně. A nebo když je to třeba nějaký frontendovský klient nebo já nevím co, tak je to prostě typický asymetrický klíč, takže se to jenom podepíše a vy zjistíte, že to ten člověk podepsal podle toho veřejného. Ty mě dál. Tohle je jenom v rychlosti definice toho JWT, takže prostě zase je to nějaký JSON, zase je to nějaký otevřený standard.
zase je to o tom, že si vyměňuješ od to, jestli ten člověk je nějak ověřený nebo ne, ale asi všechno důležitý jsem z toho řekl. Zešlo to z toho ve prostředí, ale mě dále. Existuje nějaká pěkná stránka, která se jmenuje JWT.io, myslím. Neplácnete ten token a ona vám dokáže prostě říct, co v něm je. Tady jenom pro stručnost, jak vypadá ta hlavička, to jsou tady tyhle ty červený části, taky je to nějaký 56 zakódovaný, tak to vypadá nějaký ten payload, kde je semi-definovaný, jak mají vypadat nějaký práva, kam ten člověk může, ale můžete, nemusíte podporovat, a je tady nějaký ten podpis. Jdeme dál. V čem se to právě jenom jakoby liší, je to, že pokud to používáte, zrovna máte nějakou přesně aplikaci, jestli znáte PagerDuty, dneska jsme na to koukali, nebo takže máte prostě nějaký JavaScript, který prostě komunikuje s nějakým API. Ta stránka má takový, ta site má takový dvě vlastně široký vrstvy, tak ty JWT neřešejí nějaký přesměrování někde, ověřování uživatel stránu, prostě pošlete jméno a heslo, ale ono místo toho, aby to tomu JavaScriptu naspátek pošlo nějakou sessionu, kterou posílá v kukyně, tak pošlete ten token. Ten token se potom vždycky dává do nějakého toho hlavičky, je to standardizovaný způsob, kam se dává a jak tomu vlastně ta aplikace potom většinou přistupuje, jak tomu věří. To bylo opravdu jenom jiný bod používání. Já bych fakt řekl, že tady nejvůd používání toho přístupu těch session, ale samozřejmě, kdybyste měli dvě, tři aplikace, tak to můžete používat mezi sebou, taky nemusí to jít vždycky jenom browser a váš nějaký server dál. To je jenom ve zkratce jenom co jsem třeba, já možná mi někdo řekne, že to úplně tak jakoby není. Mám ve zkušenosti, že se tím jakoby každou tou vrstou typicky nakazuje něco jiného, i když jsou trošičku za sebe zaměnitelný, i když oboje třeba nese něco o těch uživatelích, ale jedním se typicky nakazuje uvěření uživatel z těho jména sladu to posílání ten každý request vidět dál. To, co je podle mě ještě poslední důležitý a pak opravdu jakoby skončíme, je, že pokud se vám tohle co líbí, pokud si řeknete, já to chci prostě pro svoji společnost, kde pracuji, pro svoji firmu, přemýšlím, že bychom něco takového nepodporovali u nás. Všechny ty IDPčka, nemusíte si psát jakoby vlastně, nemusíte být žádná univerzita, která to řeší, ale je hrozně, tady na tom odkazu, to je wiki stránka, která to listuje, popisuje vlastnosti těch jednotlivých, je hrozně moc servis, který tohle co dělají. Všichni co dělají, že jim prostě zaplatíte fixní poplatek a jdou započet uživatel a oni vám ty uživatele uvěřují. Potom, když se třeba někam dám, nebo když si to zapamatujete, tak na wiki, na té wiki stránce najdete ten seznam a co, která některý podporují, i ty OpenID, některý ty Sumly, některý ten JWT, takže je jiný, ale stojí na to si to prostudovat, klidně dál. Hlavní podle mě jeden ze zásadních důvodů, proč by se to mohli řešit tohle, co i když máte aplikaci, která nezdílí, nemáte o tom, že byste měli spousta lidí, který musíte někde prohazovat, že byste měli spousta dalších uživatelů v nějakých jiných aplikací. Pokud chcete dělat tu aplikaci trošičku bezpečnou, stojí to za použití, protože budete chtít řešit nějakou dvoufázovou autentifikaci dvou. Spousta z nich už to má implementovaný, pravděpodobně líp, ale v něj, než byste si to dělali sami. To znamená, asi nemám vysvětlovat, co je dvoufázová autentifikace. Nemusím. Každopádně ověřování kromě toho jména a hesla, to znamená toho, co vím, tak ještě něčeho, co mám, takže buď mobilním telefonem, nebo nějaký jednorázový hesla, nebo nějaký hesla, který se generují na základě nějakého časového algoritmu. Každopádně, pokud to budete vybírat, jedna z věcí, která vás zajímá, je to, jestli ta servisa podporuje dvoufázovou autentifikaci a další je třeba, že to má nějaký jakoby hezký user interface, to je jedna z těch, který používáme, my má. Takže já jsem tak to popisoval Petr, já se ráno přihlásím do té práce a potom tady mám, nevím kolik, 4 na 21 nějakých služeb, který používáme a já už vím, že do žádných z nich nepotřebuji mít jména, hesla a prostě jenom tedy jsem přihlášený na tomhle dashboardu. A všechny tyhle služby umějí to, že se vlastně tady prokliknu, ona tam proběhne nějaká samovýměna, on si uvědomí, že jsem to opravdu já a jdeme dál. Ne všechny ty IDP servisy to umějí, ale třeba velká část z nich, jo, takže to je třeba důvod, na co byste se měli koukat. A poslední slide.
co může být pro někoho důležitý, některý podporují prostě social off, takže je přihlášený nějakýma těma Facebookama, Google Plusama, Twitterama, co znova nemusíte psát, protože celý člověk, když ho to vyzve do přihlášení, tak on napíše jméno a eslo, ale přihlášení si něčem takovým, má to vůbec nezajímá, proč by se to měli implementovat, když už to dělá někdo, pak korporace dalších protokolů, jestli mu to může KWT, ale jsou ty automatní, může to být nějakou aplikaci, která prostě jenom umí něco speciálního, co vy prostě se s tím nechcete zabývat. Myslím, že dál a myslím, že konec. Super. Tak, ukládne nějaké otázky, nebo... Super, tak jo. A, děkuju. Dáme asi 5 minut a potom ty lightning talky. 5.